Buďte pozorní, dámy a pánové, ještě u dalšího videjka. Tentokrát to bude, jak už vidíte jistě z názvu videa a samozřejmě z úvodní obrazovky, bude to teda na předělávku první Mafie. Ano. Tak, už mám po recenzi, takže konečně se do toho můžu pustit. Kdo by tu recenzi neviděl, určitě se na ní podívejte, myslím si, že se mi dost podařila. Taky se mi zdálo, když jsem se teďka už konečně mohl podívat na ostatní, tak se mi zdálo, že jsem tam celkem i brouzdil fakt dopodrobná, jako relativně, jo, že ostatní, samozřejmě, jak v čem, že jo, neříkám, že jsem tam udělal úplně všechno 100%, to fakt neříkám. Ale myslím si, že jsem tam celkem jakože fakt podrobněji jako rozjel to, no. Když jsem viděl kolikrát jakože ty recenze zas tak moc tam nebrouzdily, ale to je jedno, nebudem to zase tak rozpitvávat. Takže se určitě podívejte, fakt to stojí za to a myslím si, že jsem to sepsal a udělal dobře, jo. Dal jsem se s tím mrda práci, ale to je jedno. Nicméně, kdyby nikdo nevěděl, tak samozřejmě za vývojem předělávky stály Hangar 13. Ti vytvořili nemoc dobře přijatou třetí Mafii, která jako mě osobně bavila, já jsem na ní nahrál 80 hodin i s ostatníma DLCčkama, takže jako já jsem s ní byl víceméně spokojen, samozřejmě neříkám, že ta náplň by moje trošku jinačí, ale je dobrý, že aspoň, když tam je to chcete podobný hodně všechno, tak je dobrý, že aspoň do toho nadspali ty ukázky, jo? Že aspoň přece jen nějaká ta, víte, jak ten příběh tam aspoň nějaký je, ale samozřejmě jako ta náplň mohla být daleko jinačí, jo? Neříkám nic, ale zas bylo tam celkem dost těch vedlejších jako ragle, jak se to celkem vydalo. A jako já to nemám zase tak jako, že jako špatnou hru, určitě to není vyloženě propadák, ale samozřejmě musíte k tomu prostě nahlíčit, že to není vyloženě Mafie, no, že to je prostě lacenější kopie GTAčka či právě Mafie, jo, a nebrát to v potaz, že to je fakt přímý pokračovatel, jo, to zase ne, ale dobrý, o tom se jenom teďka bavit. No a samozřejmě taky přitom stáli a vlastně vydali jim pak hru, jsou samozřejmě 2K, že jo, kteří jako už vlastně od původní Mafie vlastně jim to vydávali, že jo. Ještě společně s Gathering Development, myslím, že to vlastně bylo. Ale to je jedno, takže takhle jdeme na to. Zabereme si to, teď si tady celkem asi i odpočnete od mého hlasu, neboť tady bude celkem dosti ukázek, že jo. A všeho, takže tady moc mluvit nebudu, nicméně dáme si takhle každopádně tohleto. Tu klasickou obtížnost, na to jsem i to jel předtím, v té recenzi jsem to taky právě na ní jel. No a je to máme trošku nastavené, asi tak nějak v pohodě, tak samozřejmě pomoc nechceme, inventovaný pohledu taky, že ne. Převodovka automatická, no, nechce se mi úplně zrovna řadit, jo, nejsem takový perfekcionista, abych si dělal vyloženě skutečnou simulaci, jo, což ani moc tady v té předělávce taky není úplně zas tak možné, jo, no. Přeskočit jízdu jsem se taky dělal vyprom, že jsem si chtěl přece jen užít to město, když je přece jen trošku jinačí, že jo, a výuku skryjem, no, to je samozřejmě. Tak jo, spustit příběh, jdem na to. Tady si to užijte. Tuhle tu úvodní ukázku asi tady celou neuvidíte, protože si myslím, že to je zbytečné. Jako všichni znáte, kdo hráli původní hru, jo, tak jako tady se to nezměnilo, jenom to samozřejmě vypadá to jinak, ale jak je to v podstatě to samé, že jo. Tak jako myslím si, že to je zbytečné nahrávat, jo. Takže se rovnou to asi překliknu, rovnou se pustíme do Intermenza, no. Protože já je to asi zbytečné, si myslím, takže tak, jdem na to. Tak teďka nevím, jestli to, když to překliknu. Jestli se to nepřeklikne až moc? Jo, dobrý. Tommy? Thomas Angelo. Detektiv Norman. Jste sám? Sem by žádnej oficír nepáchnul. Maximálně někdo z hygieny. Co si dáte? Jenom kafe, díky. Dáte si? Ne, díky. Jak je libo. Tak. Do telefonu jste říkal, že pro mě máte nabídku. To mám. Jestli mě chcete uplatit kvůli svým kšeftům, vybral jste si špatného poldu. Žádný společníky nehledám. Fajn. Stejně jsem Schwartz. Nemám ani na to kafe. Mám ale co nabídnout. Tak jsem s tím. Jak dlouho jste ve městě? 3 roky. Otrkal jsem se v Empire Bay. A to vám rovnou na přivítanou přihodili Morella? Píše se to v novinách, ne? O co vám jde? To je smůla. Všechny stopy už nejspíš pěkně vychladly. Máte snad něco, čím je přihřát? Jo, něco bych měl. A co chcete po mně? Chcete prachy? Nebo snad beztrestnost? Nic takového. Potřebuju ochránit pár lidí. A
Rodina je jako Achillova pata, co? Tak kdo to má být? Nemocná matka, nebo snad žena a houf děti? Žena a dcera. A nemáte se na koho obrátit, co? Jinak bych tu nebyl. To je pech. Táta vždycky říkával, že kdo chce v tomhle světě přežít, potřebuje přátele. Jo, jenže v tom mým světě je to v obráceně. To mě nepřekvapuje. Hele, teď vám nemůžu nic slíbit, alespoň dokud neuslyším, co máte. Takže budeme mluvit, nebo si jenom krátíte čas, než si pro vás přijdou? Myslíte, že jsem na útěku? Já to vím, Tommy, vždyť se na sebe podívejte. Evidentně jste vyčerpaný. Kolik dní jste už nespal a krk vás z věčného otáčení musí bolet jako prase. Vidím to tak, že po vás jde nějaký velký zvíře a nedá si pokoj, dokud neskončíte pohozený v řece. Obavíme, že když z těch dveří vylezete bez země, tak daleko nedojdete. Ale když tu chvíli posedíte a všechno mi vyklopíte, třeba si nakonec tu svoji buchtu k oltáři ještě dovedete. Tak nebo tak, vám další kafe nejspíš platím já. Bože můj, já ani nevím, jak se to celý takhle posralo. Člověk nikdy průser nevidí, dokud do něj nezahučí. Jenže to nás hold naučí až v život, co? To jo. Ve 30. letech jsem jezdil s taxíkem. Brával jsem hlavně noční šichty, protože víc vynášeli. A na konci jedné takové šichty jsem poznal Paulího a Sama. Ohni, Pauli, tamhle je Tago. Budeme v cajku. Hni sebou. Tak pojď. Tam to bude. Kamkoliv. Rychle. No ano, tak jsme konečně ve hře. Jestli nás chytěj, jsme mrtví, ale ty z toho živej nevyjdeš. Nechci žádný potíže. Ty ti zrovna začali, jeď. Odkud se ty svíně dozvěděli, že tam bude? Na tom nesejde. Teď se jim musíme ztratit. Kolik následuje aut? Zatím jedno, ale bude jich víc. Jak to mi nevyšlo? Já jsem se totiž dal trošku špatným směrem. Já jsem to nechtěl dělat tady pomocí těch ulehčovadel. Chtěl jsem se to dát trošku postaru. Já jsem to ještě jen neskoušel, jo, popravdě. Takže ani nevím, jestli to bude fungovat, ale myslím si, že jo. Mně se jim podedá ztratit, že fakt jako vyloženě nemusíte to využívat. Teď už jsou prdeli si myslím, ne? Můj to jako přejeli, jo? Jak to, že oni to teďka přejeli, když mají do toho narazí? Ty se nemáš na co ptát. Musíme se dostat za řeku. Vezmi to přes Giulianiho most. No, dobře. To jako toužíš po smrti? Vyjdu, Pavlí, teda samé. Vyjdu, jo? Co ta noha, dobrý? Svinsky to bolí. Až se vrátíme, vzbudím doktora. Já nevím, možná to bude dobrý. Stejně se to dozví. Hele, vidím, že posloucháš, troškáři. Zakazuju ti to. Jenom vás vezu tam, kam jste si řekli. Tak, aby to bylo. No, neboj, bude. Ještěka jsem si všiml, jo, oni tam vlastně to, oni tady vlastně přidali... že si můžete odstranit ty šipky, že jo? A já jsem, pokud vím, já jsem to tam, ale myslím, že to tam předtím nebylo, když jsem to hrál poprvé, tak tam ty šipky nebyly a to jsem si to ani nenastavoval, jakože by tam měly být. Nicméně já se podívám, kde to tady vůbec je, jako nemusel bych je tam zrovna mít, no. Viditelnost HD, no, to tady vlastně přibylo, no, ukázatel cíle bych taky mohl asi vypnout, že jo. My jsme se to přiblížili co nejvíc původní mafii. A je to tady kurňa, já jsem teďka asi slepý, trasa na mapě, to bych taky nemusel mít.
ukazatele cíle taky, no. Vyletelo záde, to si necháme, to jako proč by ne. A značky nepřátelé, jo, jasně. A kurňa, kde jsou ještě ty? A kde jsou ještě ty, kurňa? Poloha vozidla hráče. A zkusíme to taky nepoužívat, to jsem si, já se omlouvám, že jsem to nastavil předtím, no, ale já jsem nad tím úplně trošku nepřemýšlel, no, ale nicméně, teď se nejsem jistý, kde teda jsou ty, kde je toto zobrazení, to je jenom to nejbližší zobrazení, že jo. To je tady normálně, co tady není, no. Dobrý, hele, já to asi píchám, nebudu tady řešit, myslím si, že to teďka asi nenajdu, ale do příště to již tak napravím. Tak jsme u řeky. A kam to bude, až budeme za mostem? Už mě ty věčný otázky unavujou. Tak občas se tam jako nějaký zadrhelky jsou, neříkám nic, jo, naplno přece jen. Ta hra byť teda jako... Ty zkrátky, to je zpomalý. Je mi jedno, jak to provedeš, hlavně se... Byť má engine, že vlastně ze dvojky, jako upravený, tak vlastně to ono, ten je dokáže trošku i zavařit, no, ta grafika, ona vlastně i v Mafii 2 nebyla jako, že bohu ví, jak nenáročná, že? Museli jste je pěkně nasrat, chlapi. Lidi se občas při kšeftu rozhádaj, to je normální. Přestaň kecat, Pauli. Čím víc se toho dozví, tím spíš se nebude moct dožít rána. Jako bych nic neslyšel. Čekal jsem, že to rozbiju, ale byl jsem asi málo rozjetý, nicméně jsem je ztratil, už je nevidím ani. Tím líp, to by bylo dobrý. Bych to mohl vzít přes ten most. Nechci to kurva využívat, dá se tomu nějak vyhnout? Nedá. Ale už jsou tady, aha chlapci, teď jsem se je mohl využít asi na to, no. Ne, dobrý, nebudem sraby. Trošku si to zhoršíme, trošku si to stěžíme. Hrajeme to přece jako normální mafii, ne? Nicméně hodně lidí jsem se celkem divil, že si stěžoval na jízdní model, mi teda nepřijde nějak špatný. Jako, pokud mysleli, že to, jako, že to srovnávali s jedničkou, jo, tak je jasný, že to bude prostě jiný, jo. A nemyslím si, že by byl teda vyloženě nějak špatný, jo, jako myslím si, že celkem na klídek, teda popravdě. Zavedeme takhle sem to do těch zákoutí, kde jsem teda nikdy ještě nebyl. Ty máš snad pořád zapnutý světlo? Světlo? Tak se dají vypínat světla. Nevím, se tady zapíná automaticky, jako to bylo v první mafii. Jsou ještě furt tady ty Jarmilové, nebo už ne? Já to takhle divně zdržuju, že jo? Asi tak říkám trošku. Ale to jsou oni? Nebo ne? Dobrý, nicméně... Jo, jasně, kde jsou ty šurení, jsou ty? Jo, asi jo, no jak to teďka to není označený, tak vůbec nevím, ty jo. Jsem tady, vole, trošku dělám tady frajírka, ale... A neříkám nic, ono to jako pomůže, což samozřejmě účel, že jo. Aby to pomáhalo, teď já to tady nehorázně kurvím. Takhle jsem to teda jako nejel, no. Jo, ale jo, fakt, v pohodě, dobrý. Ale on to stejně ukazuje. Neukazuje vám to teda vyloženě cestu. Ale ukazuje vám to, že jo, protože se tady musím vůbec se tady nedokážu zorientovat, tak je to tady to město prostě, víte jak, jakože... Harbor, troškáři, dělej! Jo. Vem tady vlastně můžu to dělat po tomhle pobřeží, že jo, můžu vlastně jít takhle tadyhle jako podle řeky. Tak, teď se tomu vyhneme profesionálně, jo, neuděláme chybu jako oni, tak, dobrý. A pokud jako furt střílí třeba jako například, tady vůbec už ze mnou nejsou, ne? Jdou po nás se vším, co mají. Dělej! Jedna most ve Harbor! A ten most je zvednutej, ne? Jo, to zvládnem. Co to kurva děláme? Teď se hlavně drž a modli. Tak tohle je pro mě poprvý. Pro mě taky. Fajn, tak teď do malý Itálie. Šichta ti ještě neskončila. Jasný. Pro mě nějaký poprvý, že to, že tam nebyla ukázka, že by tam byly nějaký baklažáni. Myslíš, že zpíval? Myslím, že bys měl sklatnout. Proberem to v baru. Jo, poberete to. Nic předem neříkejte, Jarmilová. Hlavně, že už tady polovinu o vás vím. Ne, ale to je jedno. Tak, už tam brzy budeme. Je to trošku chaotický na začátek, no, nejde to ještě mluvit. Už tam bude. A vůbec mi nedávají prostor mluvit, protože do toho musí furt žvatlat. Zastav tamhle před barem. U Salieriho? Jo, přesně tam.
Počkej tady. Na co? Chceš od Dona nějakou pozornost, nebo ne? No vlastně, jak jsem si vlastně zrušil to tu, ten ukazátor na té mapě, tak vlastně díky tomu jsem zrušil asi i ty šipky, předpokládám. Ale fakt, jak říkám, je zvláštní, že já jsem tam vlastně, když jsem si tu hru koupil, myslím 26. tak tam prostě ty ukazatelé nebyly ty ukazatory, já to jsem je nevypínal. To jsem tam normálně měl všechno, tu na minimapě ukazaný kam je a takhle, jo, to jsem tam všechno měl. Takže je to zvláštní, že tam teďka je. Tak jako nevím, no. Já myslím, že právě to klasicky vám to vždycky vypolo, ale evidentně ne. Nicméně ten přijde tu možnost, ne? Že to můžete všechno povypínat. Což proč ne, že jo? Pro ty fakt, co mají rádi původní hru a brečej, že to je strašně zjednodušený všechno, tak jako se to určitě dobrý, no. Malý odškodný za tvoje služby a škody na autě. Tím jsme srovnaný. Určitě to bude dost. Jo. Don Salieri vzkazuje, že je ti moc vděčný. Když budeš cokoliv potřebovat, třeba peníze, nebo slušnou práci, stačí se zeptat. Don na přátele nezapomíná. Jo, jasně, díky. A ještě něco. Je to jenom mezi náma. Když se někdo bude ptát, vyhrál jsi v pokru. A ty škrabance na autě... Jen seš snažil vyhnout nějaký stařence, jasný? Samozřejmě. Tak se měj. No, vyhnout se stařence a mít tam kulky po střelbě, to teda nevím, no. To je takový hodně divný. A je škoda, že v těch ukázkách jsou vždycky ty auta úplně jinak rozbitý, jo. To je fakt škoda, že to prostě není tak, jak je rozbijete vy ve hře, ale tak... Když jsem tu obálku odevřel, málem mě trefil šlak. Na opravu káry to bylo dost. Vlastně, skoro by za to byla nová. Přemýšlel jsem, co sám říkal o té práci. Ale neměl jsem zájem. Prachy byly slušný, to je pravda, ale s kriminálníkama jsem nechtěl mít nic společného. Lepší být chudej a živej, než bohatý a mrtvej. Takže, tehdy jsem prostě neměl zájem. No, tehdy ještě prostě neměl zájem, no, ale... Jen stačilo, aby mu rozprasili taxík a už zájem byl. Jo. Tady je to dobrý, že tady fakt ty dialogy jsou skoro furt. Ale právě do videa, to je prostě na hovno. Tam se člověk chce tam vypovídat, ale prostě pokud nechce rušit, že jo, nechce rušit divákovi ten příběh a jako celkově samozřejmě video tady tím kecáním, tak prostě musí mlčet, no. A to je občas odstoužitý, no. Lidma jsem se vrátil do práce. Jak to šlo? Ale bylo to jiný. Jako drožkář člověk stráví spoustu času s vlastníma myšlenkama. I s myšlenkama jiných. Hej, řidiči! Ano, madam. Jezdíte nebo se jen poflakujete? Jezdím, madam. Vždycky jezdím. Ano, paní Valery Zavadská, já jezdím, nebojte se. Nicméně už tady to taky takový... Jasně, pospíším si. Přijďte jaký omezující, jo, už jen tady bychom takhle kousek chtěli jít, ještě kousíček takhle, no a víte, už se tady je, abychom se navrátili, jo. Jako chápu, že aby to prostě, abyste prostě plnili tu misi, ale zase na druhou stranu, kurva, je to prostě to, že jo, jako v otevřeném světě, tak jako, nevím, no, je to takový divný. Když si člověk chce pokochat, jako naštěstí on mu to aspoň dovolí, jo, tadyhle, tak aspoň se může pokochat tady, co tady přidali, že jo, a poslechnout si i ty rozhovory. Tak aspoň, že tak, ale no nevím, no, je to prostě takový až moc omezující, jako svým způsobem to asi chápu, ale nemuselo to tam fakt bejt, no, nevadí, tak jo, jdem na to. Paní Valery Zavadská, kam to bude? Tak, kam to bude? Kostel u svatého Michala a rychle. A rychle, ale samozřejmě, když překročím rychlost... Patrně, prosím. Když překročím rychlost, tak se jí to nebude líbit, samozřejmě. Tak to budete první. Jo, takže si zapnu omezovač, vypnul jsem si rádio rovnou. Protože nechci dělat problémy, že jo, skrze hudbu, že jo, samozřejmě. A má ta hudba ani některá, není zase tak dobrá, jo, takže, jako jsou tam dobrý věci, ale
nevím, no. Takže kostel? To už je neděle. Všímejte si, prosím, cesty. Jasně. Peggy Bundová. Budu si všímat cesty. Já teď ty zákazníky, kdybych měl jako fakt dělat taxikáře, měl ty zákazníky furt, aby mě z toho jeblo. To bych jim úplně ustřelil hlavu, tyhle. Nebo bych si možná ustřelil sám, abych měl klid, to je další věc, no. No mi to samozřejmě šlo řešit i jináčím způsobem, že bych prostě nedělal taxikáře, nebo já nevím, zkoušel brát lidi, ty, co by vypadali normálně, ale ne, to zase toho říkám. Nicméně jaký jsem ještě poměl říci v tej, jakože v té recenzi, že já jsem jako strašně nadával a moc jsem nemusel ty postavy, ale oni nakonec jako nejpadli tak špatně, jako by ty herci, co jsou teďka noví. Jediný Frank fakt vypadá úplně věrně své předloze skoro, jo, si myslím. Zastavte mi tamhle, u parku. Ano, ano, zastavím, neboj. Další věc, no, nejc to, jak tady takhle mají přímo nalajnovaný. Nemusíte přímo, ale stačí být v tom. Svatý Michal, máte to za 30 centů. Místo dýška vám dám radu. Přestaňte kouřit v autě. Měla jsem pocit, jako bych seděla v popelníku. Jasně, jak si madam přeje. Tihle Italové jsou všichni stejní. Bez rádia prostě řídit nemůžu. Tak, abych splašil další jízdu. Jasný. Je tady dobrý, že když jezdíte po městě, tak se vám fakt zobrazí i jinde, jo? Nejen tadyhle třeba lidka. Takže stačí pak jet úplně jinam a máte tam jináčí lidi. Většinou to jsou jakoby lidi, ono vás to se nezavede samozřejmě tam k těm ostatním, jo? Ten ožral tam třeba bude zase znovu, jo? Ale můžete si pejít pak nahnat i jináčí ty, no? I jináčí lidi, no? Jakože abyste to nemuseli mít tady vlastně tři lidi a nazdar čau, můžete se zajít i víc, když chcete, což je pěkný. A že jsem chtěl dodat, no, že tady ta ženština nadávala, že tady kouřím. Přitom je paradox, že ta daberka to pak jaký strašně vykouří. Rychle, prosím. Jasně, rychlost není problém. Užíváte volna? Co je vám potom? Nic, jen se ptám. Platím vám za řízení. Koukněte se na ně. Problém s touhle krizí je, že z lidí dělá lenochy. Dala jim snadnou výmluvu. Jenže práce prostě není. Práce se najde vždycky. Jiný člověk musí hledat. Je mi to jasný, máte na pilno. Práce ale v poslední době fakt moc není. Já tu hospodářskou krizi tušil. Prodal jsem ještě před krachem, takže jo, můžu mít na pilno. Je to fuška? Trávit den koukáním na obrazy? Mám tam obchodní jednání s kolegou. Ne, že by vám do toho cokoliv bylo. Jestli si někdy najdete skutečnou práci, možná pochopíte. Do té doby se ale věnujte řízení. Jo, jo, jasný. Tohle je strašně velký plus, no ale to. Ty rozhovory, že to fakt dá v té době, ty prohibice, to fakt dá hodně jako to, no. To přidá, že vlastně v původní hře tam moc jako spíš skoro vůbec, že ta prohibice tam moc nebyla jako vyobrazená, což je škoda, no, ale tady to jako napravili, to je jako fakt hodně pěkný. Jak říkám, prostě po stránce dialogu a všeho je to prostě naprosto výborný, jo. A pro novýho hráče to bude prostě pecka, si myslím, že jako fakt vysoká, veliká teda takhle. Zastavte před galerií. Uj. Ano. Tak to je ten zásek, ten nebyl úplně milý, nicméně dobrý, zastavím ho tady, no. Tak. Díky, tady máte 50 centů, tak ať se vám nerozchutálí. Budu se snažit. Zmetek jeden, že si z nás dělá prdel. Ale ten byl celkem v pohodě, jako, dal se s ním mluvit. Každá jízda na ovno. Tak snad to další. Ano, snad to další, no. To bude zpestřená, to bude pěkně oživená, neboj se to mi. Ta bude úplně v klidu.